artróza a artritída. Tváří se to stejně, spousta lidí to za stejný považuje, ale je to každý něco jiného. Ano, je to onemocnění kloubů. Artróza jsou ošoupaný chrupavky, vlastně opotřebovaný, je to degenerativní onemocnění a je potřeba řešit ty klouby jako takový. Plus samozřejmě třeba nadváhu, přetížení a podobně. A artritída je autoimunitní onemocnění, kde vlastně je to porucha imunitního systému, která se někde projeví. V tomhle případě na kloubech. Souvisí s tím i spousta jiných autoimunitních onemocnění, jako je lupenka, atopický ekzém, Crohnova choroba, roztroušená skleróza. Je to jeden pytlík problémů, který se pokaždý projeví někde jinde. Proč o tom mluvím? Protože artróza i artritída se řeší podobně, jenom u té artritidy je potřeba zaměřit se i na imunitní systém, který je ze 70 až 80% ve střevě.